A já prodávám svoje tělo. A to si cením dost vysoko. Schválně, co prodáváte vy, slušný lidi. Podřizujete všechny svůj čas práci, která vás tak akorát sere. Co chceš si zašukat? Co zašiš? Město nade mnou drží ochranou ruku, musí. U primátora jsem častým hostem. Na členy městského zastupitelstva se mohu spolehnout. Ve všem. Víte, jaký je nejrozšířenější sport mezi Židy? Ne. Oskare. Já se prostě bojím, že sem do Evropy začnou proudit islámové. A my jim nedokážeme ničím živým konkurovat. Málo kdo ví. Promi. Co odešla z rána, už netohle.